Čau lidi, vítám se u tohle videa. V tomto videu vidíte, jak fotím na své webové stránky. Tak, vezmeme nějaký produkt, takhle tam dáme tu knížku a budeme fotit ty produkty. Takhle s tou knížkou. Tak, první fotka bude tady z toho. Dobrý. Teďka to bude tady z toho. Je. Tak. Dobrý. Fotka je. Vždycky uvidíte k tomu tu fotku, jakou chcete mít. Tak další fotka bude. Tak, teďka točíme stránku, aby to nebylo všechno jenom na jedné stránce. Dáme další. Tak. Dobrý. Další fotka. Dáme další fotku. Tak. Dobrý. Další fotka, teďka dáme další. Tak, je. Tak, fotka. Dobrý. A tady další fotka. Dobrý. Tady bude další fotka. Dobrý. Točíme pár stránek. Tady třeba bude další fotka. Dobrý. Další fotka. Dobrý. Další fotka. Je. Další fotka. Je. Tady to lítá. Tak. Dobrý. Další fotka. Tak. Dobrý. Je. Ale vyfotilo se to. Další fotka bude tady s tou záložkou. Dobrý. Tady teďka s melounama. Když tam je prodej na melon, tak budeme mít i s melounama, jasně. Takže záložku. Tak, dobrý. Teďka tady. Dobrý. Teďka tady poslední. Dobrý. Tak, záložky máme nafocený. Možná tam nějaký budou i novinky. Dáme na stranu a teďka jdeme fotit přáníčka. Tak, takhle nějak to dáme. Tak, fotka. Dobrý. Tohle dáme na stranu. Teďka nafotíme zvlášť takovýhle. Dobrý. Ještě vám řeknu, z čeho jsou tady tyhle ty podtácky. A jaký budou barvy. Tak, dobrý. A teďka přáníčka. Tak, po jednou. Dobrý. Tady tohleto je. Se dá naopak. Tady tohleto. Dobrý. Tady tohleto. Dobrý. A tady tohleto. Dobrý. Tyto dva podtácky jsou vyrobeny z 3D pera. Tak, teď vám ukážu, jaké to můžou být barvy. Mám takovouhle krabičku, tam je tolik barev. A například tam může být bílá, prostě celý duhy, já vám ukážu jenom málo jich. Tady, prostě jakákoliv. V dalším videu uvidíte, jaká stránka, jak se jmenuje ta stránka. A jestli budete pak chtít jít na tu stránku, to mi napíšete do komentáře u toho dalšího videa, kde se dozvíte, jak se jmenuje tady ta stránka naše. Uvidíme se u dalšího videa. Cus.